West Ham si hodou naproti prachu. Pronto. Mě má jistý Italové malý zvednout telefon. Pronto. Já jsem chtěla do kamery říct vážnou věc. Probíhá temné hledání baterky. Kdo se to ozývá pod sem? Bolest. Čo smrdí ti z prdele? Dívaj se. Pojďme. Pojď ven. Ga. Teď se nějaké zvíře, co vyvolává nějaký poplach nebo něco. Ještě jsem neslyšela zvíře, aby vyvolávalo poplach. Pojď. Dívej se. Pojď. A pojďme hoši, pojďme do toho, hej, pojďme do toho, hej, pojďme do toho, hej, pojďme hoši, pojďme do toho, hej, pojďme do toho, hej, pojďme do toho. Neškrab se v prdeli. Tati. To je směšné, mně ten nejsmích vůbec nepřipadá směšný. Špahám z logické záhady. Máš rozklobené to drátek. Co? Nic. Ne. Tak jo. Počkej. Přesně, je to hnusné. Promiň. Co To mám dělat? přešlo, že? Co mám dělat? Zpívat. Zpívat? Nechci. Dobře. Ne. Jdu s děravou. Ne. Jdu s děravou plící a s kulkama v říci mi v žaludku pěkně bublá. Někdo se mi směje, v tom zádech ohřeje, má ostrá a lesklá kudla.
se krčí a šlapu mu po páteři. Až povím to dětem, jak bloudil jsem světem, to nikdo mi neuvěří. Severní Vietnam je krutý, počítej vojáku s tím. K nohám ti dám mrtvý žlutý, nebo se vůbec nevrátím. Druhou sloku radši vynechám, protože ta není pro děti. Píp, píp, píp. Vyzráli bílí a žlutý, co zbyli, mají na věky zjizbenou tvář. Jo, tvář. Mají plechovej žbánek a s textilem stánek a nad ním nukleární zář. Černobylu. Severní Vietnam je krutý, počítej lásko má s tím. Ježišmarja. Já ti dám mrtvý žlutý, nebo se vůbec nevrátím. Já ti dám mrtvý žlutý, nebo se vůbec nevrátím.